Tady jsou nějaký kouzelní lidi. To je nějaká princezna z pohádky. To je princezna z pohádky. Nešněpej. Já budu s princeznou tady. Víš co, tak čau. To je princezna z pohádky. Nazdar. A nazdar. Já letím do... To je její království. To je její království, ale mě vzala do toho, hele. Wow, to je Disney hrad. Ona tady má i lítající koště. Ne, ona možná mě sem přinesla, abych zametal. Ty tady budu muset posluhovat. Jak se na to leze? Mami, jak se na to... No tady není máma, ta mi nepomůže. Mně to nefunguje. Všichni, to jsme si nedomluvili. Já jí dám zmrzku, princezně. Když já to neumím na tom koštěti. A takhle ona mě vezme, ta je hodná. Mám novou kámošku. Haha, princeznu. A to jsem ty dítě jenom. Nechytíš nás nikdy, ona si mě bere domů, nazdar. Aha, to je ona. Ona mě chtěla ukrát už předtím, ta princezna. Jo, půjdu bydlet k tobě, princezno. Já tu macechu už nechci. Ona mě furt jenom kibice a vozí mě v kočárku, mě jsou 4.